Pejsek, kočička, nový video, mňau. Hav, jsme zpátky v kuchyni, jak vidíte, podle našich outfitů dneska. To bude opět velice seriózní video. Už jsme docela zkušený, už jsme toho vařili úplně mraky. S Oreo jsme udělali miliardu receptů a my jsme se rozhodli pokračovat, jenomže... Změníme ingredienci. Je to tak? Jedna Kinder čokoláda, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. To bude naše dnešní hlavní ingredience. Máme připravený opět 3 recepty. Na obalu pořád není dupy, jsem zklamaný. První recept, který máme, jsou Kinder buchtičky, vypadají extrémně dobře. Předehřejím troubu. A když už máme druhou kameru, prosím tě, pojď, můžeš zabrat Tomášovo dnešní outfit. Kočička klasická, nohy má teda nějaký divný a prosím tě, otoč se. Je tu vedro, já větrám. Takže můžeš použít nohy jako k čemu? Jakože, no takhle abych... Tak můžeš si dát třeba takhle? No, anebo abych si tady sednul, že? Vem si nohy na... Počkej, takhle. Zpátky k vaření. Tvýho holýho zadku bylo dost. Rozbalíme těsto. Jsem zmatený, do jaký kamery mám koukat? Hele, budeme potřebovat tak vlastně jenom tohle, těsto, čokoládku a vlastně vajíčko. U těchto receptů je extrémně dobrý, že jsou prostě fakt ultra jednoduchý. Víte co, začínáme s novou ingrediencí, tak jdem prostě zlehka. Hele, a v podstatě co potřebujeme, si to těsto rozdělit, ne, počkej, to je takhle. My se ho rozdělíme na půl, že jo? Ty potřebuješ hodně buchtiček, takže si to naskládáš v tomhle podobném jako obzorci. Doslova jsem tam tu čokoládu, můžeš přehrát? Můžu přehrát zpětně, že jsem tam položil čokoládu, kterou si odstranil a zase si tam vrátil. Ne, počkej, to je takhle. Ty jsi sežil tu čokoládu. Otevři pusu. Proč nemůžeš mluvit? To bylo bolí krk. Takže teď celý video nebudeš mluvit? Zkuste si nesežrat všechny ingredience, když to uvaříte, jo? To je klíčový. Jsem mu to nepřál. Ty umíráš? Jak těžký může být sníst Kinder čokoládu, kámo? Se ti to nepřál, viď? Ty brečíš. To bude dobrý, kámo, pod celém nebo no tak. To bude dobrý. Takhle nějak se to teda připravíte, rozložíte. Teď už samozřejmě jediný, co si to prostě nakrájíte, tak si to rozdělíte ještě uprostřed. Možná bych si potovala prkínko příště, jakoby. No, proč? Já jsem v nájmu, kámo. A ten majitel by to vyvávodal. A pak je samozřejmě klíčová postup toho, že to prostě vezmeš a z každé strany si to krásně zabalíš tak, aby ti z toho vzniknul takovýto tvar, jo? Tady si to můžeš pěkně uplácat, tak a máš to ready. Můžeš to vlastně otočit takhle, tak. Nádherný, kámo, já jsem na nás pyšnej. Doslova jsme jenom zabalili čokoládu do koupenýho těsta. No ano, ale jako s našima jako skills vařícíma to je maximum, co dokážem. Kámo, udělali jsme gigantický tofife. To dneska nechápu, jak se na to povedu, kámo, jako. No ale můžeš, vypadá to teda trošku jak čevapčiči. Čevapčiči. Ty dneska paluš, kámo. Připravíme si to vajíčko, rozmixujeme. No hele, potřeš vajíčkem, aby to samozřejmě bylo naprosto do zlatova opečené. Jako nějaký ty expy pomalu sbíráme. Jako bude to podle mě ještě trvat třeba 5 let, než se s námi stanou jako aspoň decenní normální jako hospodinky. Ale zlepšujeme si, víte co, aspoň něco. Truba už by mohla být ready. 200 stupňů cca. Teď mám čekat. Měli jsme na své druhé hodinky, všichni se na ně ptají v komentářích. To nejsou hodinky, vole. Já to tam nepíšu u těch komentářů. Nemám 2 hodinky, prosím vás, jo? To je vězeňský náramek, aby neutek. Já nemůžu z domu. Takže točíte, jo? Točím. To mi k nám tady natočí, natoč to, ano. Neváhy a to. Hele, já myslím, že jsme ready, takže... Ty vole, to vypadá dobře. Balí to. Au. Hele, krásně to je hotový. Není to ještě ale jako úplně hotový. Zase si klasicky rozehřejem čokoládu. Tomíku, hele, jsme ready. Co bude tady to tvoje věž? Mě bude překáží, když si ji prejš, prosím tě, přesun si to. Čokoládka je ready, takže to můžeš trošku si vzít lžičku a udělat tu věc, co splánoval. Yes, to je vončo. Kamo, to tu vypadá úplně, protože se jak to moje vypadá nádherně. Vypadá to úplně stejně. Ne. A teď je čas na tajnou ingredienci. Tomíková tajná ingredience je Kinder Happy Hippo. Jak dostaneš tohle sem, že dá to tam takhle, to je blbost. Ty jsi zabil hrošíka. No to je odpor, co jsi udělal, ty jsi to zničil. Ne, já to vylepšil. Sami u vašich televizních obrazovek můžete posoudit, co vypadá líp, jo. Protože tohle je teda Tomášovo výtvor Kinder Happy Hippo, Kinder buchtičky, tak bych to nazval. A mé Kinder Happyčky. Buchtičky.
Hepičky? Hepičky. To je tvůj název tohohle, Hepičky. Hepičky. Ano, dobře. No a teď můžete porovnat moje, jo, sami můžete napsat do komentářů, co podle vás vypadá líp. No a zásadní otázku, na kterou se nikdo neptá, dá se to žrát? Poměr jako úsilí, co musíš tohle vytvořit a chuť, je naprosto 1000 z 10, protože to je tak dobrý a je to tak jako nenáročný prostě. Vidíš, ta čokoládka v tom podíze, je to fakt mega výborný. A ten kámo. Happy Hippo, ten tomu přidává šmrk. Ten tomu přidává ještě jako víc, jo? Tímhle odpálíš jako kulina všimu, to ti garantuju. Já chci ochutnat ještě tvoje, jak jsi řekl, jak se to jmenuje? Hippici nebo? Hepičky. Hepičky. Jak by řekl Tomáš Garrigue Masaryk, banger. Tak jak ti chutnalo Happy Hippy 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 Hippy? Možná si Hippem to bylo o trošičku lepší, protože tam je cítit jako ta pachuť. No a hodnocení? Moje 10 z 10, tvoje 8 z 10. 10 z 10 v obojí návštěvu ti úplně odrovnáte, to vám garantuju. Jdeme ale dál. Teď tenhle ten recept si připravil Tomík, takže co to je? To tam nebyl připravený, protože by to měl nějaký název. Kinder palačinky. A Tomáši, co budeme potřebovat? Mléko, hladkou mouku, kakao, Kinder Choco, vajíčko. No, věděl jsi, že vajíčko nerozbiješ prstama. Schválně, koukej, věděli jste to? Když vezmeš vajíčko do dlaně, nebudeš používat palec, tak prej prstama a ho nedokážeš jako rozmáčknout. Jak popostoupil, ne? Vypadám jako silák dupy? Ne. Zkus, kámo. Nesmíš použít palec a to jenom prstama. Nejde to. Můžete to zkusit a napsat nám, ale nejde to. A co teď s tím, jako jak to mám smíchat, abych udělal palačinku? Mísu. Velkou, malou, jako chceš. To už je po druhý, co tohle udělal. Mísu, mističku. Takže velkou. Takže první je vajíčko. První část mlíka, to je 100 ml. Zamícháme. Mouku 100 gramů, přidáme 100 ml mléka, zamícháme, zamícháme. To máš něco jiné svůj, když je šéf receptu. Můžeš vyčistit. Kamo, já ti říkám, Kinder čokoláda je nebezpečná. Kamo, co to je za divnou čokoládu? Ty jsi mi to taky nepřál. Mně to bylo úplně jedno. To teďka potřebujeme něco, čeho to odlijeme. Do toho přidej žičku kaka, zamíchat. Teď si rozpálíme, pane. Takže co chceš, takže olej tam? Co chce, já kamo, já chci palačinku. Ty vole, proč to mám dělat já? Ty jsi to vymyslel. No právě, takže já už jsem svůj část na tom udělal. Takže co je cílem? Udělat z toho spirálu. Spirálu. Ty králo, to nezvládnu. Ty vole. Ty vole. Zkus jsem to posral. Tak, a teď to zalejem tím bílým děstem. Jo. Jako i přesto. Jak mám udělat tvar, jako? Zile se vzpomněl, že jsem v životě palačinky nedělal. To je tvůj recept. Ty jsi říkal, že jsi nedělal těžší palačinky. Tam v ty větě. Žádný. Ne, kecám, dělal jsem palačinky ze Štěpána, jsme dělali taky ten pancake art. Kamo. To bylo dobrý. Je lepší říct, že se nedělal, než se přiznat k tomuhle. Kamo, nevíš, co jsem vytvořil. Já jsem to viděl. Tam to pak stříhneš. Kdo? Ty. Proč to říkáš tam? Tobě to říkal. Já jsem tady neřekl to tam. Já jsem řekl Tomášovi z budoucnosti. Tam se s tebou nebaví, ale. Já jsem taky otáčel, pojď. Já jsem se mega spálil. No, takový trošku. Takovej, ale takhle, ten člověk hodně cestuje, tak on byl někde na dovolený a trošku se připálil. Ty to je profi, kámo, to je nejlepší palačinka, jakou jsem kdy v životě dělal. Co si děláš? Vem si to, už to chci ani vidět. Zničil můj palaček, au. Tak, do toho Kindr, to je jako všechno. Kámo, to je nejhorší recept, jak jsem kdy viděl. Tak, vypadá to mnohem lépe, než tohle ta chcí plotina. Tak, počkej, nepodělej to. Vysvobodně. Podívej se na to, kámo. To je nice. To je nádherný, to je, ježišmarja. Podívej se na to, to je mistrovské dílo. Podívej se, ta čokoláda, tak tohle je rád, Já jsem dlouho neměl palačinku. Tam je dobrý. Hodnocení to, Miku? 9 z 10. 8, 9, no, jako nebylo to špatný, bouchtičky byly lepší. Další věc, bude to nejtěžší, co nás dneska čeká. Doufám, že jsi ready. Ale vy taky, že čeká nás Fudge Kinder Nutella Brownie. Podobně jako obsáhlý název, který ti řekne. To je vyčerpávající. Co všechno nás čeká. Budeme potřebovat tunu ingrediencí, takže jdem míchat. Jako první budeme potřebovat 85 gramů másla rozehřát do mikrovlnky. 125 gramů cukru. Přidáme rozehřátý máslíčko. Zamixujem. Takhle to rozhodně vypadat nemá, ale uvidíme, co z toho vznikne. Přidáme dvě vajíčka. Zamixujem.
Tohle už vypadá tak, jak by to mělo vypadat, takže vypadá, že tentokrát se nám šlehání celkem povedlo. Tomíku, 125 gramů rozehřátý čokolády přidáme do naší směsi. K tomu budem potřebovat 125 gramů Nutelly. Teda kecám. 75 gramů. Hele, úplně přesně nádherný, lifruj to tam. Teď to zase promícháme. Naprosto úžasný, nádherný, dokonalý. 50 gramů hladký mouky. Sítkem si to nasypem dovnitř, aby jsme tam neměli hrudky. 15 gramů kaka. Půl lžičky soli, bajvoko. Teď si to jenom mručo zamícháme. Teď to nejdůležitější. Protože já jsem měl pyramidu připravenou pro tebe. 100 gramů čokoládky, to bylo to změřený. Vždyť to nebylo 100 gramů, ne? Bylo to 116 gramů, já chci víc trošku. Dobře, dejte si 117, když chcete být jako Tomík. Rozbaluj, lámej. I co, musíš každou kostičku zvlášť. A teď to zase zamícháme. No a těstíčko máme hotový, troubu předeřánou na kolik? 170 stupňů. Vezmeme si formu. No a naší směs těsto, nebo říkejte tomu, jak chcete, prostě dáme dovnitř. No hele, a teď 25 až 30 minut do trouby. Slavnostní okamžik máme hotovo. Maty udělal krásný záběry. A teď doufám, že to vypadá na tom videu líp než v realitě, protože jako hele, je to brownie, co bys chtěl, jako aby jako brownie vypadalo. Já jsem na to hrdý. Perfect fit. Hele, jsem fakt zdravý, jestli to bude dobrý nebo nebude. A to právě zjistíme. OK. Víš, co je zásadní problém? Že už je s tím hodně práce. To ti po tolika jako práci, tolik nechutná. No nejlepší je buchtička, kterou máš tady za 10 minut v troubě. Nemusíš skoro nic dělat. A je to výborný. Mě práce nechutná. Proto si youtuber, vole.